vítězů. Kdo se těší na vízo? Tady, Daily. Děti, rychle sem. Rychlo make-up v autě. Tak šup. A to byl teatr. Ten ale proběh rychle. To on vždycky. No, ne, vlastně ne, Vicky vždycky proběh. Hello, dámy. Čím jedeme? Máme chlupy i na stropě. Čím jedeme? Multivanem. Jedeme multivanem. V černém autě, máte na zadních sedačkách bordel. Pršelo včera celý den. Dělejte, nasedejte. Dělejte, nasedejte. Hello. Usměv a máva. To je někdo hrozně hezky voní, já nevím, kdo to je. Já bych řekl, že Vicky. To jsi ty, jo? Ty jsi se navonil? Jak je to možný? Co jsi se navonil? Já jsem se taky navonil. A mě nikdo nezgrýt, hezky voníš. Rychlo make-up v autě. Jen tak. Se neřeklo. Tam nejdu. Jak... nějaká šiška. Můj make-up. No, tak, rychle. Jedeme, dělejte, zase máme zpoždění. Stopte, promiňte. Kdo se těší na vízo? Já. Že pohlavě k týrání dětí. Včera jsem řekla týrání zvířat. Děti. Tak jsem řekla Viktorce, že o zákazu telefonu se tam nic nepíše. A to byl teatr. Jdeme. No jdeme. Jdu. Ježišmarja, máte všechno? Nope. Hej, zapomněli jste mě v autě. Ježiš, pojď. Natočím ti to, jak si je fotíš. Líp se usmívá neumím. A ty, to je normálně. Tak my už jsme vysvědčení doma, už nějakou chviličku. Za chviličku pojedem babičce, mojí babičce. Děti pojedou zkásnout babičku s vysvědčením. Pak se naobědváme, pojedeme ke tchyni, zase k babičce, kde zase děti se těší na to, až zkásnou babičku a vlastně tam zůstanou až do středy. Já jsem chtěla do neděle, ale přijede tam sestřenice a ta tam nechce být bez našich dětí a zase blablabla. Takže tam budou až do středy. A v sobotu vlastně příští týden odjíždějí na tábor, takže si jich moc jako neužijem ten první týden. A na vysvědčení měli oba dva samé jednušky. Samé byč. Já jsem nechtěla říct to samozřejmě, protože ve finále to není důležitý. Ale tak jako je to hezký. Když mají ty samé jedničky. Rozdali pozvánky, protože kvůli prázdnin mají děti zase oslavu narozenin pro kamarády, tak jsem zvědavá, kdo přijde, protože samozřejmě, když to je o prázdninách, tak je to buď a nebo, protože většina standardně jako nemůže, buď jsou na prázdninách nebo něco, nebo už se nám několik let za sebou stalo, že třeba nějaký děti vůbec jako, nejenom, že nepřišli, ale třeba ani jako nenapsali nebo něco, prostě to zahodili a nazdar. Takže uvidíme, kolik nakonec tady dětí teda bude. No a samozřejmě, když dostali děti vysvědčení, tak já mám pro ně dárek, pro každýho. Koupila jsem jim knížky. Na jednu stranu je to trošku jako moje sentimentální vzpomínka, protože já jsem za své vysvědčení dostávala knížky. A málo kdy, no dobře, když jsem byla větší, tak peníze, ale ze začátku to byly knížky, takže jsem dětem koupila. A jde mi mě dát? Ty máš prachy. Ale musíme už složit to, uklidit to složený právě. Já jsem tě žádal o ty štítky, kam ti to mám dávat. Potom, jak tam budou štítky už... Mě nepotřebuješ. Nepotřebuju tě ke skládání tvého práva do skříní. Dobře. Tak já to zařídím. Co jim mám dát já? Máš nějaký drobný? Nemám. A dvou litr. To se jenom můžu dát dvou litr. No to nemůžeš.
Na pevřinu tady máte 2 litry a rozdělte si ho. No, určitě. Já mám že tady roztrhaný peníze, rozkousaný peníze. Jo, jo, ještě si je nevyměnil, veď. To je asi, kdy já můžu dojít do Národní banky? Nevím. Musím říct Nadeždě, ta tam chodí často s roztrhanýma penězma. Ona má stejný problém jako my, ona má psy. No, blbý psy. No. Ne, blbý. To jsi byl ty, když jsi tam nechal tu peněženku. Ještě, že nespoukuli ty mince. Takže já a Nadežda jsme blbý, ten. Ne. Já jenom zase... doufám, že na to, že ti občas koukne na videa. Občas si... jo právě. No, tak, občas jo. Tak Nadeždo, a jsme to dopracovali, jsme oba blbý. Děti, rychle sem! Leo. Vicky se neslyší, tam má slychátka. Nefuj mi do ucha. Aha. Tak co, chcete dárek nebo ne? Jo. Tak si tady stoupněte, hezky. Ale proč, když nejsou Vánoce? To je pravda, ani nemáme narozeniny. Správně. Nebuchy do něj. Ani svátek. Já to vidím. Tak, za vysvědčení. Máte každý dárek. Dostaneš. Ode mě prachy nedostanete. Ode mě dostanete dárek. Tohle ten je tvůj. Ode mě máte jeden společný. A tady ten je tvůj. Ok, jdu si to rozbalit. Můžu? To bude nějaká... společné? To je knížka. Myslíš? Chcete ode mě ještě to jeden společné? Jo, to je knížka. To je knížka. Já vezmu knížku, basta. Kdo si převezme dárek ode mě? Já. Potom si ho rozdělíte. Já. Ok? Já. Já, děkuju. To si beru. To si rozdělíte spolu. Je to kniha? No, je to mapa putování. No, jasný, to je kniha. Pro pramen mládí. A co to? Zábavné experimenty. Zrcadlo, zrcadlo, řekni mi. To je knížka plná experimentů, který můžeš dělat. To jsou nějaký ty tvoje experimenty, jak vždycky tady sázíš něco s Věrou. Do mrazáku dáváš věci, tak můžete dělat, máš tam návody na experimenty. No, jak na to? Máte celý prázdniny s dědou, co dělat. Hey, jak jako na to? Na tom, ten mísu. Nějaká šedá knížka. Šedá knížka, jo. Šedá. Vlož. Šedá. Zrcadlo do vody. Se líbí, jak to otevírá opatrně. Ty budeš šetřit ten papír, viď? Takže je potom na nějaký jiný návod. Posvičte baterkou na zrcadlo. Z druhé strany, otoč to. Zachyťte. A schválně si potom začne zpívat. Zachyťte odráže na světlo, na papír a pozorujte, co se stane. Já nevím, jak je ten začátek. Poslouchejte starý... Ne, nevím. Poslouchejte synci i ty kamaráde starý. Mami, podržíš mi to, já to chci zkusit. Tak jak báry? Jdu to zkusit. Už jdeme dělat experiment, jo? Já myslím, že budeme vůbec. Je lamba, školička. Tyhle to je a ksička nářená. Uhlička. Je tam popsaný celý jeho život. A pak vzadu je tabulka, za co hrál a kolik tady skóroval. Tady. Ne, tady ne. Zrcadlo. Ježišmarja, proč? Jdu to zkoušet. Co jsi zkoušet? Jak udělat duhu. Jak udělat duhu. Ale bez pršení. Mísu, zrcadlo, baterku a papír potřebuju. Jo. Tady to mám. Super. Kniha experimentu má evidentně úspěch. No, jeden z experimentů má úspěch. Jdu to vylejt. Yeah. Pomůžeš mi, mami? Já se bojím, že... Vždyť si to sem sám dones. To je pravda. Tak to sám vždycky mám dnes. Stranou. Víze máš, Leo? Super. Tak, prababičku máme hotovou. Děti dostali korunky od babičky. Moje mamka bohužel nebyla doma. Ty jsou v práci ještě, takže tam se zastavíme pak až ve středu. A frčíme teďko ke tchyni, kde děti budou do středy a
jedeme tam, jsem chtěla říct hopem, ale teďko zrovna jedeme za, jak se tomu říká? Mycí vůz. Mycí vůz. Protože to vypadá, že bude zase bouřka, včera byla taky. Takže tam chceme být dřív, než začne pršet. My jsme tam nezmokli. Ano? My jedeme k babice. Babice Ivaně? No. No, a na co jsme asi balili ty věci? No. Babice Ivaně jedeme. Tam už na vás čekají palačinky, už babička posílala. Tak. Tak šup. Babička číslo 2. My jsme od babičky dorazili domů a děti tam samozřejmě zůstaly, akorát se hrozně zatáhlo, bude asi bouřka. A my si tady pobereme jenom pár věcí a jedeme zase zpátky do města. Honzik potřebuje ještě na poštu, já potřebuji vložit peníze na účet a bereme se u Dejlinku, protože jedeme na veterinu. Tady, Dejlí! Šup! Ježišmarja, kam to jde? Jsi šla vedle. Tady. Hoj, Dejlí! Šup! Vidíš, prostě se tady se válí nějaký brčko. Tě to zavřu, já, aby si nevykukovala. Tak, super, super, hodná holka. Já jsem nějaký maličký kukulí. Tak, Honzik nám akorát odjel. Jdem na poštu. A my jdem sem. Pojď. Ježíš, dovolená, výborně. 19, 15, 20. To je dobrý. To je mimo. Tak pojď. Děkuju. Tak pojď, co nám tě vodítka. Ty jsi byla taková hodná holka, viď? Že jo. Ano. To můžu? O to vindáška ne. No s tím vindováním kouka ne. Kinda turn me upside down. I just don't know what to do. I wanna spend the night at hers and bring her one of my t-shirts.